Takže jelikož nám prší v Řeporích, jak můžete vidět, tak jsme šli do této kovové věci, co je tady nová, s tady serbíkem. A dáme tady nějaký fletcerky a počkáme na Filipa a jedeme na naší další zastávku. Ej! Teď já? Že bych nám tady dá 108 bar. velký speed, já se pak bojím. Já bych nám tady dá 108 bar. No! No co skrčí? Nevadí. Hezky. Hej, to by bylo třeba mega dobrá fotka. Takže my jsme teďka dojeli na Černák, máme tady Filipa. A jakoby ten skatepark je mokrý. Musíme jezdit s helmou. Potom zkusíme, jestli nás nevezmou do plachárny, až ji otevřou. A uvidíme, a moje džíny to dost chytaly. Takže paráda, no. Tak jo, teďka jdu Bríčko a já vám ukážu, jaký jsem dobrý, protože to dám na první bez helmy. No. Barspin. DK to nezvlád. Jedeme brýflip. Jedeme brýflip. Nejsem zkumbaný tak. Okay. Toe whip. Heel whip. Let's go. Okay, lip grind. Come on, first. To říkám. No. To vole, jedu pryč. No. Však říkám, no, lehčíte odsud. No. No. Tak jo, vypadá tenhle ten downrail. Jo. Je to docela pohodlné. Na první? Ne. To hodně jede, tohle to jede. Jo, jede to. Jede to. Nevím, a to asi dám já zkusím i ten uprail a pak ten downrail. Jo, ten napravdu to. Půjdu takhle na uprail, vyzkouším a půjdu downrail. To by šlo. Pojď, dávej. No. Ještě up. Up. Dávej. A nejede nahoru. Je to stejný. Zkosu. Boardside. Jak pán. Downhill. Byl to downhill. Ještě uprail. Tak To down. Teď jsem udělal svoji první příšedinu. no. Jaký? No ještě brýčko. Takže jo, my teďka zdrháme z Černáků, protože nám tady začíná bouřka. Takže jedem pryč. Jedem po této cestě, vole, jdeme se najíst a pak uvidíme, co je dál, no, podle toho, jak bude.